Vážení zákazníci, víte, že pro dobytí kreditu nemusíte navštívit prodejnu DPO? Dobytí kreditu elektronické peněženky totiž provedete jednoduše v e-shopu. Pro nákup vypíšete číslo karty, to znamená vaší kreditní jízdenky nebo odisky. V případě kreditní jízdenky je zároveň nutné zadat i šestimístný CVC kód ze zadní strany karty. Podívejte tady. Následně klikněte na tlačítko odeslat, po kterém bude zobrazena nabídka možností. Pro dobytí kreditu elektronické peněženky zvolte tlačítko dobít. Vypište vaši e-mailovou adresu, na kterou zašleme daňový doklad o nákupu a zvolte částku. Pokud vše souhlasí, stačí kliknout na tlačítko Přidat do košíku, které přesune váš požadavek do objednávek, kde vám bude zobrazen závěrečný souhrn. Dokončením objednávky budete přesměrováni na platební bránu pro úhradu. Jednoduché, že?